mluvila jsem tady s našimi vojáky, prohlédla jsem si techniku, novou techniku, která tady je k vidění. Měla jsem možnost usednout za volant nové Tatrovky. Měla jsem možnost sednout do jednoho z vrtulníků, které má používání náš státní druhý klon. Proletěla jsem se virtuálně v LM-159 a měla jsem možnost tady opravdu si dotřást rukou i s řadou ukrajinských firem, za což jsem také velmi ráda. A vlastně oproti tomu loňskému, respektive předloňskému roku, tak je tady nárůst opravdu významný. Ze 150 vystavujících je tady přes 300-350 vystavujících, což je opravdu hodně. To svědčí o tom, že Future Process Forum má návštěvníky nejenom samozřejmě z řad vystavovatelů a českých firem, ale je tady i něco kolem 60 zahraničních návštěvníků z různých firem, z různých států, a to je také dobrý výsledek.